Vážení milí diváci, změna v životě, takže upřímně jsem se neuměl moc chovat, na všechny jsem byl hrubý a proto do školy už nenastoupím a měl bych se nad sebou hodně zamyslet a měl bych začít chodit makat, třeba i na ty brigády nebo do práce. Pokud se vám dnešní změna v životě líbil, dejte like, samozřejmě, že ho můžete i sdílet.